Když mi bylo pouhých 18 let a zakládala jsem tuto organizaci, bylo mým snem uspořádat soutěž plnou inspirujících mladých žen. Ani ve snu by mě nenapadlo, že soutěž Miss Czech Republic se stane nejprestižnější a největší soutěží krásy v České republice. V životě každého je důležité mít sny a ty si plnit. Tím mým bylo vyhrát tuto soutěž a díky Miss Czech Republic se můj hlas stal silnějším a pomohl mi ke splnění mého dalšího snu. Založení vlastní nadace Krok do života, která pomáhá dětským domovům napříč celou Českou republikou. Číslo 7 bývá považováno za šťastné číslo. Ani já nejsem výjimkou. Z Miss Czech Republic jsem již 7. rokem. Mou prací je pořádat jedinečné eventy, na které hosté, diváci, dlouho nezapomenou. Věřím, že ani dnešní večer nebude výjimkou. Už viac ako 20 rokov pripravujem finalistky Miss na ich ceste k naplňaniu ich snov. Miss Czech Republic posúva ich sny ešte ďalej. Otvárajú sa im dvere významným návrhárom i do sveta Fashion Weekov na medzinárodnej scéne. S veľkým obdivem sledujú cestu našich dívek, kde sa z princezen stávajú dámy, potažmo královny. A je mi pochopitelně velkou ctí chystat vítězky na 4 z 5 Grand Slamových světových soutěží krásy, na něž má licenci České republice pouze organizace Miss Czech Republic. Nebo peklo ráj.
Děkujeme. Dámy a pánové, přivítejte moderátora dnešního večera, Ondřeje Novotného. Krásný dobrý večer, dámy a pánové, krásný dobrý večer vám všem tady v sále Forum Karlín a samozřejmě i vám všem doma u televizních obrazovek, kteří společně s námi začínáte sledovat tento přenos na Nova Fan. Ještě předtím, než začneme, tak se samozřejmě sluší poděkovat Daře a Pražskému filmovému orchestru za to, jak otevřeli tento večer, takže velký potlesk pro ně, prosím. Fantastické číslo. Dnes večer se společně již po 13. dozvíme jméno nové Miss Czech Republic. Tentokrát to bude Miss Czech Republic roku 2022. Našich 10 finalistek už jste viděli v závěru toho prvního čísla Dary, ale ještě jste je neslyšeli. A v tuto chvíli přichází ten moment, poprvé si je společně poslechneme. Jako první samozřejmě nemůže přijít nikdo jiný než dívka s číslem 1 a tou je Michaela Macháčková. Mé jméno je Michaela Macháčková, je mi 20 let a mou vášní je výtvarné umění a design. Právě proto studuji obor tiskař na poligrafických strojích a ve svém volném čase se věnuji figurální kresbě. Děkujeme moc. Velký potlesk. Dívka číslo 1, Michaela Macháčková. Vystřídá ji dívka s číslou 2 a to je Hanna Dětková. Jmenuji se Hanna Dětková, je mi 21 let a pocházím z Ostravy. Nyní studuji podnikání se zaměřením na cestovní ruch. Myslím si, že cestování je jedna z věcí, která člověka opravdu obohatí. Také ráda sportuji a do dneška se věnuji moderní gymnastice. Děkujeme moc. Hanna Dětková, dívka s číslem 2. Možná šťastná trojka, Adéla Maďaričová. Mé jméno je Adéla Maďaričová, je mi 23 let a pocházím z Břeclavy. Studuji učitelství na Masarykově univerzitě, jsem také lektorkou na sopránovou flétnu a mezi mé žáky patří hlavně děti. Vítězku se zrzavými vlasy Miss Czech Republic ještě nemělo. Tak jsem ráda, že mám možnost to napravit. Jestli se to povede nebo ne, to zjistíme v průběhu večera. To byla dívka číslem 3, Adéla Maďaričová, a střídá ji dívka číslem 4, Kristýna Pišková. Jmenuji se Kristýna Pišková, je mi 23 let a jsem studentkou právnické fakulty Univerzity Karlovy. Protože se ale ráda učím novým věcem, studuji také druhou školu, obor Business Administration v Rakousku. Mezi mé záliby patří hra na housle, příčnou flétnu a také velmi ráda sportuji. Již několik let se také věnuji projektu, který se zabývá vzděláváním dětí v Tanzánii. Věřím totiž, že poskytnutí vzdělání dětem je tou nejlepší investicí, kterou můžeme pro společnost udělat. Děkuji. Nejvyšší členka dnešní sestavy, dívka číslem 4, Kristýna Pišková. Dostáváme se do polovice startovního pole, dá-li se to tak říci. A dívka číslem 5, to je Terezie Jastřemská. Jmenuji se Terezie Jastřemská a mi 21 let. Studuji podnikání, obor se zaměřením na malý a střední podnik. Miluji módu, box a životní výzvy, kterými se ráda poperu. Ráda si plním své sny, ať už jsou jakékoliv, protože nic pro mě není nemožné a slovo nejde neznám. Krásné moto, uvidíme, jak se Terezie Jastřemská, dívka číslem 5, popere s dnešním finálovým večerem a střídá i dívka s číslem 6 a tou je Mariana Pečková.
Jmenuji se Mariana Bečková, je mi 23 let a momentálně studuji psychologii na Empire State University v New Yorku. Také jsem lektorkou jógy a již několik let pořádám charitativní jógu pro dobrou věc, skrze kterou jsem vybrala finance na různé charity a dokonce jsme s přítelem minulý rok otevřeli školu pro děti v Bangladeši. Také nahrávám podcasty o psychologii a seberozvoji a sdílím hlavně to, že nezáleží na tom, co se nám v životě stane, ale na tom, jak se k tomu postavíme. Děkuji. Dívka s velkým srdcem a také s číslem 6, Mariana Bečková. Přichází pro mnohé šťastná sedmička, nejmladší členka sestavy, Markéta Merviková. Jmenuji se Markéta Merviková, je mi 18 let a letos jsem nejmladší finalistkou. Studuji sportovní management a ekonomiku na střední škole. Pohyb, konkrétně tanec, je velkou součástí mého života a to potvrzují i 4 úspěšně dokončené roky na Pražské taneční konzervatoři v oboru klasický balet. Děkuji. Uvidíme, jak se protančí dívka z čísla 7, Markéta Merviková, dnešním večerem a přichází dívka s číslem 8, Zuzana Klečková. Mé jméno je Zuzana Klečková, je mi 21 let a v současnosti studuji na pražském ČVUT, obor profesionální pilot. Mým snem je totiž stát se dopravní pilotkou a v současnosti již držím licenci soukromého pilota. Vždy jsem věděla, že se chci do práce těšit stejně jako na dovolenou a proto jsem si vybrala něco, co mě fascinuje a nyní si z toho dělám své povolání. Skrze MIS bych chtěla inspirovat mladé dívky k tomu, aby si šly za svými sny, nehledě na to, jak netradiční se mohou zdát. Děkuji. Děkujeme moc. Dívka, která se nebojí roztáhnout křídla doslova do písmene, dívka s číslem 8, Zuzana Klečková. Blížíme se do finále, dívka s číslem 9, Kristýna Malířová. Jmenuji se Kristýna Malířová, je mi 23 let a studuji obor ergoterapie v Ústí nad Labem. Mojí předností je atletika, ze které mám mnoho zkušeností a také úspěchu. Za můj největší úspěch považuji mistrovství Evropy v atletice a také se můžu pochlubit výhrou v mezinárodní soutěži krásy. Děkujeme moc, dívka, která umí skákat do výšky, do dálky, dívka číslem 9, Kristýna Malířová a finálovou desítku uzavírá dívka s číslem 10 a tou je Karolína Siroťuková. Jmenuji se Karolína Siroťuková a je mi 20 let. Studuji marketing a PR na Univerzitě Karlově. Řídím se citátem, že vzdělání je tou nejmocnější zbraní, ze kterou můžeme změnit svět. Proto v životě nechci stát na jednom místě, jelikož chci bořit mantinely a neustále hledat nové výzvy. Děkuji. Dámy a pánové, dívka číslem 10, Karolína Siroťuková. Cítím, že tady každý má svého favorita. Je mi jasné, že tady jsou tatínkové, maminci, přátelé, přítelé. Zkrátka je to rozdělené. Nicméně poprosím vás, odložte své mobily, vidličky, skleničky a jeden velký aplaus pro finálovou desítku Miss Czech Republic 2022. To je tedy naše finálová desítka. Jak jste si všimli, je to desítka, která je nejen krásná, ale má spoustu talentů, různých zájmů, otvírá školy v Bangladeši, nebojí se roztáhnout křídla. Zkrátka splňuje tahle ta desítka naprosto všechny požadavky na moderní ženu a také na to, aby mohla aspirovat na Miss Czech Republic 2022. Pojďme si společně říct, jak ten dnešní večer bude vlastně vypadat, protože všechno se vyvíjí a vyvíjí se také Miss Czech Republic. Dnes večer
tady uvidíme předávání hned 7 titulů. 2 budou takové nadstavbové, řekněme. Jeden z nich můžete dokonce ovlivnit a je to Miss Popularity. V tuhletu chvíli už můžete hlasovat na webové stránce www.misscheckrap.cz právě o Miss Popularity. A uvidíme, jestli právě ten váš hlas rozhodne o tom, která z dívek tento titul získá. Zajímavostí také je, že budeme dnes rozdávat hned 5 hlavních titulů. 4 z nich jsou dokonce Grand Slamové. Možná jste to stejně tak jako já nevěděli, ale Miss má po celém světě desítky, možná spíš stovky různých soutěží. Ale pouze ty Grand Slamové, tak jako ve světě sportu, jsou opravdu ty nejvíc top of the top. Crème de la crème, dá-li se to tak říci. A právě Miss Czech Republic se honosí tím, že hned 4 Grand Slamové tituly může tady udělovat a vysílat své dívky na tyto soutěže. Představte si to jako v golfu, tam je samozřejmě Augusta, ten nejdůležitější Grand Slamový titul, a nebo tenisový Wimbledon. Dnes samozřejmě ten nejdůležitější Grand Slamový titul získá vítězka Czech Republic 2002, Miss Czech Republic 2022 a bude vyslána na Miss World. O tom, koho tam vyšleme, bude rozhodovat porota, která sedí tady před stagí a je mi velkou ctí, že vám ji teď můžu představit. Samozřejmě předsedkyní poroty nemůže být nikdo jiný než zakladatelka a prezidentka soutěže Miss Czech Republic Taťána Makarenko. Vedle ní sedí kreativní ředitel Miss Czech Republic Sam Dolče. V porotě nechybí ani úřadující královna Miss Czech Republic 2021 Karolína Kopíncová. Stejně tak tam nechybí majitel společnosti Simply U Vision AS, reprezentující značku Plante Laboratory, magistr Antonín Gazdík. V porotě je také úřadující top model of the world 2022, Natálie Kočendová. Rozhodovat bude také CEO firmy Jimio Martina Marková. Je nám velkou ctí, že mezi nás také zavítala vítězka soutěže Miss Supranational 2021 přímo z Namíbie Shanik Rabe. No a když jsme se bavili o crème de la crème, tak je tady také Miss World 2006 a zakladatelka nadace Krása pomoci Taťána Kuchařová. Budete se mnou určitě souhlasit, že porota je více než kvalifikovaná, aby rozhodla o tom, kdo dnes skutečně zvítězí a která z dívek si odnese jaký titul. Je mi ale také velkou ctí, že ještě než se posuneme dál, můžu vám představit moji kolegyni, spolumoderátorku a také ženu, která vás bude informovat o všem, co se děje v zákulisí, tedy v backstage. Je tak krásná, že jí každý rok diváci zkouší poslat nějaké hlasy. A je to Ina Puhajková. Ino, dobrý večer i tobě. Tak krásný dobrý večer i ode mě, dámy a pánové. Tobě, Ondro, moc děkuji za milé představení. Já už tady bohužel do věkové kategorie Miss nespadám, ale je mi samozřejmě velkou ctí, že spolu s tebou mohu dnešní večer spolu moderovat. Já už tady mám prvního hosta v backstage. Samozřejmě Dara Rollins, byla to velkolepý opening, Daro. Moc ti to sluší. Děkuji. Mě jako ženu samozřejmě zajímá, jak jsi se na dnešní večer připravovala, jestli to bylo trochu jiné než na jiná vystoupení, protože přeci jen dnešní večer je hlavně o kráse. Tak je to speciální i příležitost pro mě vlastně se proměnit v opravdovou ženu vamp. Tak jsem si právě říkala, že to chce jiný účes. Asi si všimla, že mi odpoledne trošku narostly vlasy a šaty, všechno, prostě opravdu jsme si dali záležet. Lukáš, Nikol, Marty, Margitka, to jsou jenom 4 jména lidí vlastně z mého týmu, takže děkuji. Co ty máš nějaký idol, nebo kdo je pro tebe stělesněním té ženské krásy a co pro tebe třeba vůbec slovo krása znamená? Já si myslím, že krása je vnímána vlastně každým velmi osobitě, protože každý to vnímáme, vidíme jinak, ale pro mě je krásná žena v případě, že má
kromě toho fyzičná, dokonalou duši. To si myslím, že je ze všeho úplně nejvíc důležité a podstatné. Sledovala jsi třeba v mládí soutěže krásy. Když vyhrála Ivana Christová, tak já mám dojem, že ti bylo tuším 17 let. Nelákalo tě to třeba přihlásit se do nějaké soutěže krásy? Ne, já si myslím, že tak nějak jsem věděla, na co mám, na co nemám. A hlavně u mě to bylo od začátku úplně zřejmé. Od 7 let jsem chtěla zpívat, tam nebyla žádná varianta B, protože navíc se to jakoby povedlo a rozeběhlo už takhle hodně brzy, tak pak nebyl důvod nic řešit a prostě zpěvačka jsem, zpěvačkou zůstanu a všecko ostatní a dělaj ty krásné ženy na jevišti. Já myslím, že jsi na správném místě a ti moc děkuji za příjemný rozhovor. Myslím, že se shodneme, že ta krása a ten úspěch, že to není jenom o té fyzické kráse, ale že ty dívky musí mít i jiné kvality. A o tom bude i náš další příspěvek, protože dívky v rámci přípravy absolvovaly hned několik challenge. Podívejme se na to. Dámy a pánové, máme za sebou úvodní část dnešního večera, ve které se vám dívky prezentovaly a představily a samozřejmě nás toho ještě opravdu hodně čeká. Už za malou chvíli se společně podíváme na video, které si dívky užívaly finálové soustředění na krásném Zanzibaru a samozřejmě nebude chybět možná nejočekávanější a také možná nejvíc stresující disciplína promenáda v plavkách. Za chvíli jsme zpět. Vítejte zpátky, jak tady v sále Fora Karlín, tak samozřejmě u vás doma na Nova Fan. Sledujete finále Miss Czech Republic roku 2022. Tanzánie toho nabízí opravdu hodně. Jak krásné safari, tak třeba výstup na Kilimandžáro. Z vlastní zkušenosti můžu doporučit, i když to může dopadnout oběma směry. A samozřejmě pak, když už tam půjdete, tak doporučuji následný relax na ostrově Zanzibar. Nádherné bílé pláže, nádherné hotely a právě tam se vydala naše finálová desítka. Pojďme se podívat na to, jak se jim tam líbilo.
Co je absolutní klasikou snad každé soutěže krásy, je promenáda v plavkách. V Miss Czech Republic ale nejde ani tak o míry děvčat, jako o to, jakým způsobem se dokážou prezentovat a jak vás dokážou zaujmout. O to se mimo jiné také pokusí v plavkách firmy Beats One, které budou doplněny o obuv Steve Maiden, kterou znáte nejenom z Westfield Chodov, ale také z kasovního filmového trháku Vlk z Wall Street. A určitě mohu prozradit, že dnes to bude něco nejen pro oko mužů, ale i pro oko žen. No a Ivo, na tebe mám do zákulisí otázku, jestli už jsou děvčata připraveny a můžeme začít. Tak jak můžete vidět, tak děvčata už jsou nastylované, jsou také nachystané a jsou také v tuto chvíli ještě tajuplně zahalené, ale to se samozřejmě už za malý okamžik změní. Děvčata, tak jak se cítíte? Jste ještě nervózní nebo se těšíte, až ty měsíce příprav a tvrdé dřiny na dnešní večer zúročíte? Já si myslím, že ta největší nervozita nastává právě teď, jelikož tohle je první soutěžní disciplína, která nás nyní čeká, ale bude to naprosto úžasná show, takže se máte na co těšit. Ano, přesně jak zmínila Kája, myslím, že se opravdu máte na co těšit a užijte si to. Děvčata, děkuju, běžte se připravit a držím pěsti. Připravte se i vy, protože tuto chvíli si rozhodně nenechte ujít. Myslím, že více se dívky během dnešního večera už rozhodně neodhalí, takže fashion show v plavkách a první disciplína může začít právě teď. We'll be right back.
to the manners. Let them hate, they hate me sadder. I'll be great, the waist don't matter. Google me, babe, see how my acting pattern. I'm a big deal, Google me. No time to chill, Google me. Everything real, Google me. Google me, Google me, Google me. I'm a big deal, Google me. No time to chill, Google me. Everything real, Google me. Google me, Google me, Google me. Google me, Google me, Google me, Google me. Been ballin', man, this isn't new to me. When I step in the dance, I'm like, who is she? But my money, I feed that ish fluently. Used to be on the road doing truancy. They be hating, but they can't get through to me. Pillow talking, you know you ain't fooling me. Want a piece, tell me, what can you do for me? In the club, we be cutting a bar, popping a bar. None of my girls giving it up. All of the boys loving us, and they can't get enough. Like, check my wrist style. I'm a big deal, Google me. No time to chill, Google me. Everything real. To byla, musím říct, opravdu magická podívaná a mě už tady v backstage dělají společnost loňské vítězky v čele s úřadující královnou krásy Karolínou Kopíncovou. Karolíno, tak jaký pro tebe byl ten uplynulý rok toho králování? Musím říct, že to byl rok plný změn, ale byly to ty nejkrásnější změny, které jsem si mohla představit. Život se mi opravdu otočil vzhůru nohama, ale tím nejkrásnějším způsobem, který mohl. Jde o to, aby člověk vytrval a dějí se krásné věci a já na něj na dosmrti budu vzpomínat. Ty jsi během svého králování také založila nadační fond, tak prozrať, jak a komu nadační fond pomáhá. Je tomu opravdu tak, Czech Republic dala život i mému dalšímu snu, a to založit si nadační fond, dnes už krok do života. A tento nadační fond se zaměřuje zejména na dětské domovy a vlastně už teď pomáhá několika dětským domovům po celé České republice. Já ti děkuji, zeptám se Natálky. Natálko, tobě dnešním večer králování nekončí, protože ty si teď čerstvě vyhrála světovou soutěž Top Model of the World, takže jaké tebe vlastně teď čekají povinnosti a na co se nejvíce těšíš? Je to tak, 2 měsíce zpátky jsem vyhrála světovou soutěž a jsem za to nesmírně vděčná. Byly to úžasné okamžiky, za které moc děkuju Miss Czech Republic, protože bylo to opravdu neskutečné, člověk to nedokáže představit, dokud tam není. A otevřelo mi to dveře do světa modelingu. Už se na to moc těším. Ještě se ptám tady Veroniky. Veroniko, ty jsi byla letos, nebo vlastně v uplynulém roce, velice úspěšná v oblasti módy. Fotila si vlastně spoustu titulních stran časopisů, editoriálů. Které z nich je pro tebe nejvíc zapamatovatelné, které bylo výjimečné? Je to tak, nafotila jsem nějaké covery a pokaždé to je úspěch, když se dostanu na nějakou titulku, ale každá práce je pro mě zvláštní a výjimečná, a jsem za ní moc vděčná. Dámy, děkuji za rozhovor, samozřejmě vás diváci ještě uvidí na stage při závěrečné korunovaci a já už teď vracím slovo zpátky Ondřejovi. Děkuji, Ino. A já, když už jsme u těch rozhovorů, tak si tady také udělám jeden velmi důležitý rozhovor, protože to bude rozhovor s dámou, která je doslova a dopísmene mozkem operace Miss Czech Republic. A je jasné, kde tady přichází. Dámy a pánové, přivítejte zakladatelku a prezidentku Miss Czech Republic, paní Taťánu Makarenko.
Krásný dobrý večer, Taťáno. Dobrý večer. Tak samozřejmě první otázka je naprosto na snadě. Jak jste spokojená s tímto ročníkem 2022? Tak já teda musím říct, že jsem se velmi těšila po tom covidovém období, kdy my jsme měli virtuální show, spousta z vás vidělo a naši partneři samozřejmě nás podporovali dále, ale díky nim právě můžeme letos udělat velkou show, live show, takže jsem velmi ráda, že jste tady v tak hojném počtu, takže určitě změna taková a co se týče vlastně změn v Miss Czech Republic, tak díky tomu, že naše finalistky jsou opravdu kvalitní a přihlásí se okolo 4000 dívek každý rok, tak jsme udělali letos 20 semifinalistek, s kterými jsme posléze spolupracovali, učili je, školili, měli challenge, eliminace a zůstala nám tato kvalitní top desítka. Doufám, že se vám líbí. Myslím si, že určitě ano. Je to jasné z těch úvodních potlesků i z celé té nádherné stage, kterou jste vymysleli. Říkala jste 4000 dívek, to je neuvěřitelné, kde se berou. Nevím, kde se berou. Asi se rodí správným maminkám a tatínkům. Takže také děkuji všem rodičům, kteří schválí poslat slečny do mé soutěže. Řekla bych, že to je i tím, že samozřejmě se velmi snažíme a doufám, že je to samozřejmě i vidět, co se týče kvality úrovně naší soutěže Miss Czech Republic. Takže asi je to pro mnohé sen být u nás v soutěži. Bez pochyby ano. Máme za sebou promenádu v plavkách. Je to pro děvčata stres, nebo je to něco, na co se naopak těší? Myslím si, podle toho, co vím ze zákulisí, že se velmi těší na plavky. Na ty rozhovory se bojí nejvíce. Ale samozřejmě je to soutěž, někdo musí vyhrát, někdo zůstane pouze v uvozovkách finalistka, ale dívky jsou krásné všechny a vůbec se mi nebude chtít loučit ani s úřadujícíma vítězkama a už vůbec ne s finalistkama, takže 13. ročník je opravdu nabitý. My se od začátku bavíme o tom, že ten minulý rok byl takový smutný, vlastně onlineový a že my se neustále vyvíjí, tak jaká musí být vlastně ta moderní mis? Za mě rozhodně, které dívky hledám a vždycky, když potkávám nové partnery, kteří potom nám pomáhají se soutěží, tak říkám, že nehledám pouze krásnou schránku. Vždycky to musí být kombo, které opravdu je i nejenom duše krásná, musí to být slečna, která má auru, musí to být slečna, která je osobnost, která chce pracovat, která má co nabídnout a má přesah. Jsem tady zvědav, samozřejmě stejně jako všichni ostatní, kdo to nakonec vyhraje, ale jaké mají dívky šanci na těch Grand Slamech, protože bavili jsme se o tom, že Miss Czech Republic má 4 Grand Slamy ve svých rukou. Fantastické, tak jak těžké je prosadit se tam? Já musím říct, že naše dívky na světových soutěžích se umísťují velmi dobře. Opět, kteří sledují, tak ví, že například z úřadujících, stále ještě úřadujících vítězek Natálie Kočendová uspěla a vyhrála Top Model of the World, úřadující 2022, ale i na ostatních soutěžích Miss Supernational, Miss Grand International, International a Intercontinental, na které vlastníme licence, tak opravdu dívky se umísťují minimálně top 20, top 10, top 5, takže za to jsem velmi ráda a doufám, že přivezeme další vítězství. Budeme samozřejmě vám a především děvčatům držet palce. Poslední otázka. Dnes tady budeme mít některé novinky. Já vás poprosím, vím, že to ráda zveřejňujete, ale nechte to na mě. Nicméně, co nás čeká do těch dalších ročníků? Na co se můžeme těšit v těch následujících letech? Tak ještě jsme neskončili ročník 2022 a už tady mám zase nabídku, Táňo, hned 2023. Tento rozhovor nebyl připravený, takže za mě, co můžu takhle určitě říct, tak vám slibuju, že se budu snažit dál, slibuju, že mám na to energii a slibuju, že Miss Czech Republic nespadne úroveň. My děkujeme moc, budeme se na to těšit. Dámy a pánové, to je zakladatelka a prezidentka Miss Czech Republic, paní Taťána Makarenko. Ještě jeden potlesk pro ní, prosím. Bavíme se tady o tom, že se vlastně všechno neustále vyvíjí. A stejně tak, jako se vyvíjí módní značky, tak se vyvíjí i soutěž Miss
Czech Republic. A možná právě proto nás v následující chvíli čeká módní show, nebo chcete-li postaru módní přehlídka. Jméno Filip Line jistě nemusím nijak zvlášť představovat, proniklo už do všech zákoutí, znají i jak ti, kteří se o modu zajímají, tak ti, které jenom lehce šmrcla. No a v tuhletu chvíli se tedy pojďme podívat na fashion show, kterou pro vás připravil společně s našimi finalistkami Sam Dolce, Filip Line, styled by Sam Dolce, podporovaná naživo DJem Paulí Gabrieli. Dobře se bavte. We'll be right back.
Dámy a pánové, to byla módní show značky Philip Lane, kterou pro vás připravil Sam Dolce a především velký potlesk, ale teď už opravdu velký, už jsme zhruba v polovině pořadu pro našich 10 finalistek Miss Czech Republic 2022. Pojďme do toho. Pořád z vás cítím, že se na téhleté kmenové radě pořád ještě tak trošku šetříte, jako kdybyste čekali, že začnu tady zasínat nějaké ty pochodně a vyhazovat lidi z ostrova. I to přijde. Nicméně nejprve budeme hodní. Nejprve jsme v tak dobré náladě, že začneme rozdávat tituly. Pojďme na to. Máme před sebou ty první dva dodatkové tituly, které jsou velmi příjemné a velmi zajímavé. A jako první tedy dnes přidáme titul Miss Photogenic. Dámy a pánové, přichází kreativní ředitel Miss Czech Republic Sam Dolce. Dobrý večer, Same. Hezký večer. Hezký večer vám všem. Je to na vás. Takže Miss Photogenic se stává dívka s číslem 10 Karolina Siroťuková. Miss Photogenic získává na focení profesionálního bůku. První Miss dnešního večera, Miss Photogenic roku 2022, Karolina Siroťuková, dívka číslem 10. Máme tedy za sebou první titul, no a teď udělíme ten titul, který jste mohli ovlivnit vy všichni tady v sále, anebo vy doma u Nova Fan, u televizních obrazovek, protože předáme titul Miss Popularity. Dámy a pánové, přivítejte influencerku a spisovatelku Behun Nguyen alias Style With Me. Hezký večer, Ondro. A krásný dobrý večer, Beho. Hezký večer vám všem divákům, moc děkuji. Miss Popularity se stává dívka s číslem 10 Karolina Siroťuková. Miss Popularity získává mobilní telefon v hodnotě 30 000 korun. Tak fantastické, Miss Popularity a hned první double dnešního večera, dívka číslem 10, Karolina Siroťuková, gratulujeme moc. No, tak tohle bylo opravdu velmi rychlé, zajímavé, máme tady hned úvodu první double a samozřejmě Karolina Siroťuková zůstává i nadále ve hře o jeden z těch pěti hlavních titulů, o který se tady dnes bude ještě dále soutěžit. Samozřejmě každým dalším momentem, každým dalším krokem se blížíme k vyhlášení Miss Czech Republic roku 2022, ale nejprve ještě dostanou příležitost dívky, které soutěžily v loni, to znamená ještě předtím, než pozvu na pódiu to nejlepší z ročníku 2021, tak se pojďme společně podívat na jejich oficiální spot z Miss Czech Republic roku 2021. Miss Czech Republic is a journey that starts with the impossible and turns into the unforgettable.
přichází Miss Intercontinental Czech Republic 2021 Veronika Šmídová. Na soutěži Miss Intercontinental se umístila na 8. místě. Miss International Czech Republic 2021 Natálie Kočendová, vítězka světové soutěže Top Model of the World 2022. Miss Grand International Czech Republic 2021 Barbora Aglerová. Miss Supranational Czech Republic 2021 Angelika Kostyšin. Na soutěži Miss Supranational se umístila na 15. místě. Dámy a pánové, přivítejte Karolínu Kopíncovou, stále ještě úřadující vítězku Miss Czech Republic. Na Miss World se umístila na 12. místě. Dámy a pánové, krásný dobrý večer. Přišel ten den, kdy se musím rozloučit s touto korunkou a dlouho jsem přemýšlela o tom, co vám dnes chci vlastně říct. Přemýšlela jsem o tom, co znamená Miss Czech Republic, ale to, co tomu dává doopravdy význam, jste vy, jsme my a zejména tým Miss Czech Republic. Naše výjimečná paní ředitelka Taťána Makarenko dala život této soutěži. Ale nejenom to, dala jí kus sebe. A kus sebe vždy předává i nám. Já bych vám za to moc chtěla poděkovat. Jsem vděčná za to, jaký profesionální tým za mnou stojí. Za všechny ty, kteří mi do života přišli, ale zejména taky za ty nejbližší, kteří to se mnou celé vydrželi. Udělali jste můj život nezapomenutelným a překrásným. A za to vám ze srdce děkuji. Ještě jednou potlesk pro vítězky z roku 2021 a Miss Czech Republic roku 2021 Karolínu Kopincovou. Tak dámy a pánové, byl to až dojemný moment. Je to, jak jsem říkal, že děvčata si to vlastně v tom loňském roku nemohly užít. My všichni jsme tím byli trápeni, ale samozřejmě je krásné vidět, jak to pro děvčata hodně znamená. Karolína Kopíncová, myslím, že to vyjádřila za všechny. I ona musela projít následujícím martýriem. Je to věc, o které mi děvčata celé dva dny, co to tady zkoušíme, říkají, že z toho mají největší strach, tak budou potřebovat naši největší podporu. Na řadu přicházejí rozhovory. Rozhovory budou vypadat tak, že z tohoto akvária si budou děvčata tahat otázky, zkrátka podle náhody, a uvidíme, která na ně vyjde. Budou odpovídat, no a vy, kteří ještě nejste rozhodnutí, ať už tady v sále nebo doma u televizních obrazovek, a především pak, když je porota ještě v tuto chvíli váha, tak to může být rozhodně soutěž, která o mnohem napoví. Pojďme tedy na to, máme před sebou rozhovory. A jako první přichází, kdo jiný než dívka s číslem 1, Michaela Macháčková. Tak šťastnou ruku. Přečtu tedy otázku. Když bys si měla vysvětlit lidem, proč je Participate v soutěžích krásy důležitá, co bys si řekla? Tak já si myslím, že důležitá je účast v soutěži proto, že nám může mnohé dát. Mně třeba tato soutěž Miss Czech Republic
dodala sebevědomí, naučila mě, jak se stylovat a například i jak veřejně vystupovat. Takže já si myslím, že to lidem mnoho pomůže a je to rychlejší, než kdybyste to dělali v běžném životě. Zde dosáhneme toho za třeba půl rok a běžní lidé toho dokáží za 3 roky. Takže je to takový urychlovač, bych řekla. Děkujeme moc a Michalo, budeme ti přát, aby to byl urychlovač i pro tebe takový, jaký si přeješ. To byla dívka s číslem 1, Michaela Macháčková. No a vystřídá jí tady samozřejmě dívka s číslem 2, Hana Dětková. Chtěla znám ještě něco říct, Anko? Radši už půjdeme na to. Půjdeme na to rovnou, dobře. Je to dlouhá otázka. V dnešním světě sociálních sítí dochází ke kyberšikaně a nenávistným komentářům. Jak myslíš, že by se s tímto měl člověk nejlépe vypořádat? Tak kyberšikana je šikana na internetu a myslím si, že je to velmi kontroverzní téma dnešní doby a určitě by se nemělo opomíjet, jinak může vést i k trvalým následkům. A kdybych měla někoho ve svém okolí, kdo by byl obětí kyberšikany, tak bych se musela pomoct tak, aby kontaktoval rodiče nebo osoby, kterým věří, a nebo vyhledal samozřejmě odbornou pomoc. A myslím si, že můžeme pomoct oběti kyberšikany tak, že mu vyjádříme podporu a poskytneme bezpečí. Děkuji. My děkujeme tobě. To byla dívka číslem 2, Hana Dětková. Dívka s číslem 3, Adéla Maďaričová. Adéla zkušeně šáhla rovnou pro otázku. No a ta je ještě delší než ta předchozí. Styl dnešního života se velmi zrychluje a i vlivem toho se vytrácí základní pravidla společenského chování. Jak by si edukovala mladou generaci, aby dodržovali tyto základy společenského chování, Adela? Tak vzhledem k tomu, že v dnešní době jsou velmi populární sociální sítě, tak bych mladou generaci edukovala tak, že bych se chovala podle co nejlepšího uvážení a mohla být tím správným vzorem, protože to nás právě v Miss Czech Republic učí. Děkujeme moc. Také děkuji. Dívka s číslem 3, Adéla Maďaričová. Dívka s číslem 4, to je Kristýna Pišková. Dobrý večer, Kristýno, velká podpora pro tebe. I ty si vylosuj svoji otázku. Otázka zní, kdybys měla možnost ve světě cokoliv změnit, co by to bylo? Děkuji za otázku. Kdybych měla na světě cokoliv změnit, tak by to bylo určitě, aby byli lidé méně sobečtí. A naopak, aby byli více empatičtí a mysleli i na druhé, protože právě nenávist a sobeckost zapříčinuje ty největší problémy světa, jako je například změna klimatu. Lidé jsou lhostejní vůči tomu, aby řešili tady tu situaci a nechcou snižovat uhlíkovou stopu, nebo naopak nenávist je právě to, co zapříčinuje války. Takže určitě bych chtěla změnit tady toto. Děkuji. My děkujeme tobě, fantastická odpověď. Děkuji moc, to byla dívka s číslem 4, Kristýna Pišková. A přichází dívka s číslem 5, Terezie Jastřemská. Tak, Terezie, krásný večer ještě i tobě. A samozřejmě i ty si vylosuj svoji otázku, šťastnou ruku ti přeji.
Terezie, pokud se člověk stane obětí domácího násilí, jak by měl v takovém případě postupovat? Tak je to problém dnešní doby, který se opravdu děje a je mi opravdu líto, že se to stává. Obzvlášť v covidové době se to ještě více zvětšilo a v takovém případě, jestli se to opravdu děje, tak by měl člověk najít nějakou pomoc, ať už nějaké osobě, které věří, kamarádce, v rodině, v komkoliv, protože opravdu nikdy na nic nejsme sami a vždy se ta pomoc naskytne. Děkuji. My děkujeme moc, to byla dívka s číslem 5, Terezie Jastřemská. Dívka s číslem 6, to je Mariana Pečková. Marion, dobrý večer i tobě. A samozřejmě i ty stále máš ještě z čeho vybírat. Otázka zní, je to záludná otázka, jaký je tvůj přínos pro společnost? Myslím si, nebo snažím se být hlavně dobrým vzorem. Chtěla bych ukazovat všem, že můžou dokázat cokoliv chtějí. A chtěla bych hlavně inspirovat ženy, ať si jdou za svými sny, ať jsou milé, krásné, silné, empatické, ať nesoupeří s nikým, ať jsou sami sebou, protože v dnešní době může žena dokázat opravdu cokoliv, však se jenom podívejte na naši úžasnou paní ředitelku Taťánu Makarenko, co dokázala vybudovat krásnou organizaci Miss Czech Republic. Nebo se podívejte například na Alexandrii Cortez, která se stala nejmladší kongresmenkou ve Spojených státech, nebo například první ženskou prezidentkou Zuzanou Čaputovou. Opravdu cokoliv je možné a právě to chci sdílet. Fantastická odpověď, anebo se podívejme na tebe, na dívku, která otevřela školu v Bangladéši. Nikdo jiný tu otázku neměl dostat, ten osud je správně nastavený než právě ty. Děkuji, Ondřej. To byla dívka číslem 6, Mariana Bečková, děkujeme moc. No a vystřídá i dívka číslem 7, Markéta Mervíková. Markéto, jeden z bodů programu vlády České republiky je reforma školství. Jaké změny by si v českém školství zavedla ty? Tak, jelikož žijeme v době plné informací, myslím si, že je důležité naučit žáky, jak informace filtrovat, najít si správné zdroje a jak s nimi do budoucna naložit. Dále bych zařadila další předměty jako finanční gramotnost, nauka ohledně psychického zdraví a etiketa. Děkuji. Děkujeme moc. Na 18 let neuvěřitelné. Dívka číslem 7, Markéta Mervíková. Já v 18 bych zařadil 2 roky prázdnin, to je jasné. Dívka číslem 8, Zuzana Klečková. Krásný večer tobě, Zuzano. Co dle tvého názoru největší hrozbou pro životní prostředí? Dle mého názoru největší hrozbou pro životní prostředí je globální oteplování a s ním spojená taky deforestace, respektive kácení stromů. Globální oteplování vlastně skoro asi ani nikdo z nás moc nevnímá, ale je to větší problém, než si uvědomujeme. Může mít katastrofální následky. A čtvrtina zdroje globálního oteplování je především z chovu dobytku pro masný průmysl. A s tím je spojená i ta deforestace, protože se kácejí lesy, aby tam mohly pást dobytek a poté jej vlastně zprodukovat a prodat nám lidem. Takže já sama nad tímto sem tam uvažuji. Je to smutné téma, měli bychom nad ním více uvažovat, pokud chceme pro naši generaci lepší budoucnost.
Děkuji. To určitě chceme, děkujeme moc. To byla dívka číslem 8, Zuzana Klečková. No a přichází předposlední dívka, dívka číslem 9, a tou je Kristýna Malířová. Kristýno, jeden z problémů společnosti je plýtvání potravinami a přírodními zdroji. Jak se snažíš ve svém běžném životě snižovat svoji uhlíkovou stopu? Děkuji za otázku. Chci vám popřát nejprve krásný večer. A můj názor na toto téma je, byla jsem vždy vedena od mala třídit odpad, starat se o naší planetu, aby byla co nejvíc čistá. Takže si myslím, že to začíná už od začátku, aby jsme edukovali mladou generaci, aby se starala více o naší planetu a byla k ní ohleduplná. Děkuji. My děkujeme tobě za krásnou odpověď. To byla dívka s číslem 9, Kristýna Malířová. Odpověď na otázku, kterou řeší mimo jiné také televize Nova. No a poslední dívka s číslem 10, ověnčená už dvěmi tituly, a tou je Karolína Siroťuková. Na výběr nezůstalo, takže je to poslední otázka. Co pro tebe, Karolíno, znamená být ženským vzorem pro mladou generaci? Moc děkuji za otázku. Pro mě to znamená šířit hodnoty, ke kterým já přikládám velkou váhu, jako je například respekt, láska k ostatním, úcta a také to, že si uvědomuji svůj mediální post, který mi Miss Czech Republic přináší, a proto bych chtěla být vzorem pro mladší generaci a přidávat jim tedy ty správné hodnoty. A to je asi všechno. Děkuji. Myslím, že je toho více než dost. Děkujeme moc. Dívka s číslem 10, Karolína Siroťuková. Dámy a pánové, jeden velký potlesk. To byly ty obávané rozhovory. Potlesk pro naši finálovou desítku Miss Czech Republic roku 2022. Nebyly to jednoduché otázky, sám bych na ně rozhodně nechtěl odpovídat. Máme to ale za sebou a především děvčata to mají za sebou a my jsme tedy uvolněni k tomu, abychom pokročili dál v dnešním programu a jdeme znovu zpátky do zákulisí za Inou, která nám v podstatě představí další číslo dnešního programu. Ano, je to tak. Děkuji za slovo, Ondro. Se mnou v backstage už je jedna z nejkrásnějších českých zpěvaček u nás, Monika Bagárová. Moniko, ty dnes večer vystoupíš společně se svojí sestrou Natálkou. Tak jak vlastně toto spojení vzniklo a co vás k tomu přivedlo? Krásný dobrý večer. Tak my v podstatě jsme se ségrou spojení s hudbou od malička, od našich rodičů. A Natálka jednou napsala prostě song o nás, o sesterským poutu. A tak nějak jako je oblíbený ten song, mají ho lidi rádi, zpívají si ho. A mě napadlo, že bychom si ho mohli zaspívat spolu i tady. Takže máme radost, že můžeme být součástí zároveň. Natálko, pro tebe to bude premiéra, jak se cítíš? No, mám trochu stres, ale zároveň se na to strašně těším. Děkuji moc za rozhovor, holky, těšíme se na vaše vystoupení a já vracím slovo zpátky Ondřejovi. Já děkuji moc. Čas nás neúprosně žene vpřed. Každým dalším krokem, každým bodem programu se blížíme k tomu, že udělíme ty rozhodující tituly a především titul Miss Czech Republic roku 2022. Za malou chvíli se vrátíme zpátky a budeme sledovat nejen fantastický duet sester Bagárových, ale také velkolepou přehlídku večerních šatů. Zůstaňte s námi. Vítejte zpátky při sledování Miss Czech Republic roku 2022. Synonymem Miss, jak se určitě zhodneme, elegance. A kdy je žena více elegantnější než ve večerních šatech? Je to určitě jeden z těch velkých momentů pro každou ženu, konec konců dnes to tady můžeme vidět přímo v sále. No a my se na to v tuto chvíli zaměříme. Uvidíme našich 10 finalistek, jak jsou půvabné a elegantní ve večerních šatech světoznámé módní návrhářky
Elizabety Franky a co víc, doprovodí je už ten zmíněný duet sester Bagárových Monika a Natália. Pojďme na to. Nádherné číslo, dámy a pánové, jednak sestry Bagárovy, jako vždy úžasné Monika a Natálie, a samozřejmě také naše finálová desítka Miss Czech Republic 2022. Potlesk pro dívky, které jsou v zákulisí. Každým dalším krokem, jak jsem říkal, se blížíme tomu absolutnímu finále. Je to velká pravda i v tuto chvíli. Za malou chvíli se totiž vrátíme a přijde na řadu jedna z velkých novinek tohoto ročníku. Nenechte si to ujít. Vítejte zpátky, vážení diváci, jak tady ve Foru Karlín, tak samozřejmě vy doma na Nova Fan. Dovolte mi, abychom vám v tuto chvíli poděkovali. Jak vám tady za to, že jste si koupili lístky a přišli jste podpořit děvčata do Fora Karlín, tak vám u vás doma, že se díváte, protože bez vás by to samozřejmě nebylo ono, bez vás by to nešlo. Nešlo by to ani bez těch dívek, které se přihlásily, jak říkala Tatiana Makarenko. 4000 dívek se každý rok touží stát Miss Czech Republic
Nakonec to vyjde pouze na jednu, ale ten zájem je neuvěřitelný a tím pádem musíme poděkovat i našim partnerům, protože bez nich by ty naplněné sny nebyly možné. Pojďme tedy na to. Partner soutěže Miss Czech Republic je společnost Trifork. Hlavními partnery letošního ročníku jsou Fastav, Festina, Plante Laboratories, Elite Bath and Kitchen, Luca Living, Auta Super, Jimmyho. Oficiálními partnery letošního ročníku jsou VPK Suchý, KZ System, White Paradise Zanzibar, Pitlone Hotels, Vyšehrad 2000 Group. Hlavní mediální partner je televizní skupina Nova Group. Mediální partner Bass TV. Letošními partnery soutěže se staly také tyto společnosti. Dámy a pánové, to byli partneři Miss Czech Republic a já vás ještě jednou poprosím, konec konců mnozí partneři jsou tady přímo v sále, o jeden velký potlesk pro každého z nich a pro všechny dohromady. Speciálně v téhleté době opravdu od srdce děkujeme. No a už to tady zaznělo mnohokrát. Letos je Miss Czech Republic opravdu přepěchovaná různými novinkami a jednou z nich je také vyhlašování top 6 finalistek. A proto vůbec naposledy dnes večer přivítejme na pódiu finálovou desítku Miss Czech Republic 2022. Toto je finálová desítka Miss Czech Republic roku 2022 a když jsem na začátku říkal, že budeme hodní, tak teď budeme i trošku zlí. Teď se totiž budou pochodně pomaličku zhasínat, protože čtyři dívky se v tuto chvíli postupně dozvědí, že nepostupují. A dozvědí se to tak, že vyhlásíme na přeskáčku náhodném pořadí 6 finalistek, které postupují dál a samozřejmě to náhodné pořadí. Ta top šestka bude dál bojovat o těch 5 důležitých titulů a především o titul Miss Czech Republic roku 2022. Věřím, že je to takto jasné. Pojďme tedy na to. První finalistkou, která postupuje do top 6, se stává dívka s číslem 6. Mariana Bečková. Druhou dívkou, která postupuje do top 6, je dívka s číslem 10. Karolína Siroťuková. Třetí dívkou, která rozpůlí těch 6 a postupuje do top 6, je dívka s číslem 3, Adéla Maďaričová.
další dívkou, která postoupí do finálové šestky, do top 6, je dívka s číslem 5, Terezie Jastřemská. Pouze dvě místa zbývají, a to předposlední zaujme dívka s číslem 4, Kristýna Pišková. No, a to napětí finálové tady, už pouze jedno místo zbývá. A to poslední místo v top 6 zaujme dívka s číslem 9, Karolína Malířová. Samozřejmě sláva vítězům, čest poraženým, 4 děvčata v tuto chvíli vypadávají. Děvčata, moc mě to mrzí, nicméně sám za sebe musím říct a myslím, že i tady za vás všechny v sále, že už to dostat se do finálové desítky je obrovský úspěch. Věříme, že vám to pomůže na vaší cestě. Moc vám děkujeme za účast a přejeme jen to nejlepší. No a na pódiu zůstává finálová šestka. A to je asi ten správný moment, abychom všem dívkám položili tu stejnou otázku. Dívky tedy za mnou budou chodit tak, jak jsme je vlastně vytáhli z té desítky podle těch původních čísel. Jako první tedy přichází dívka číslo 3, Adéla Maďaričová. Adélo, je to jednoduchá a zároveň složitá otázka. Proč právě ty by si se měla stát Miss Czech Republic roku 2022? Protože mám vlastnost, která je na světové soutěži krásy velmi důležitá, a tím je vytrvalost. Byla jsem v této soutěži minulý ročník, kde jsem se probojovala mezi top 10 nejkrásnějších dívek z celé České republiky. Každopádně nezískala jsem korunku. Rozhodla jsem se proto, že to chci jednoho dne zkusit znovu a pracovala jsem na sobě. Děkuji. My děkujeme tobě a držíme palce do toho úplného finále. V tuto chvíli přichází dívka číslem 4, Kristýna Pišková. Kristýno, i pro tebe stejná otázka. Proč právě ty by si měla získat tento titul? Chtěla bych ukázat lidem moje odhodlání, pracovitost, ale také vytrvalost. A to nejen na světové soutěži Miss World, která je mým snem, ale také v každodenním životě tady v České republice, ale kdekoliv na světě. Chtěla bych tady být pro lidi, chtěla bych jim být oporou, naslouchat jim. Také bych moc ráda se spojila s lidmi, kteří jsou inspirativní, s jejich myšlenkami a projekty a ty potom šíří díky zvučnějšího jména výherkyně dále. A také bych ráda zmínila, že bych chtěla pokračovat na mém charitativním projektu, který se zabývá vzděláváním dětí v Tanzánii a momentálně máme přes 150 žáků a dvě anglické školy. A věřím, že by mi vítězství v MIS pomohlo tuto charitu rozšířit a chtěli bychom expandovat také do dalších zemí ve východní Africe. Moc děkuji. My děkujeme, fantastická odpověď, dívka číslem 4, Kristýna Pišková. A přichází dívka číslem 5, Terezie Jastřemská. Tak spoustu fanoušků Terezie, tak jim řekni, proč právě ty by ses měla stát Miss Czech Republic. Na tuto otázku odpovím stručně. Empatie, vstřícnost, síla,
a statečnost, to jsou vlastnosti, které já mám. Takže proč právě já bych měla získat jeden z titulů Miss Czech Republic? Právě proto. Moc krát děkuji. Krásná sebevědomá odpověď, dívka číslem 5, Terezie Jastřemská. A přichází dívka s číslem 6. Mariana Večková. Myslím si, že Miss Czech Republic by měla mít tyto tři vlastnosti. Měla by být empatická, charitativní a hlavně silná. A proč bych já měla vyhrát? Věřím, že přesně tyto tři kvality já mám. Charitativní, zmínila jsem v úvodu, že jsem otevřela školu v Mimensing, vesničce v Bangladeši, a plánuji jich otevřít ještě mnohem víc. Také pořádám charitativní jogu pro dobrou věc. Poslední jsme měli minulý měsíc, která se soustředila na podporu ukrajinských uprchlíků. Proč jsem silná? No, před 7 měsíci diagnostikovali mému příteli rakovinu 4. stádia. A já jsem se nelitovala, já jsem bojovala. I když většinu dní jsem chtěla jenom ležet v posteli a brečet, tak i tak jsem stala, šla jsem si za svým snem a dnes jsem tady. Děkuji. Nakonec bych jenom chtěla říct, že jsem velmi pyšná na to, že jsem Češka a věřím v krásu a dobro naší země. A pokud bych dostala příležitost reprezentovat Českou republiku na světové úrovni, tak bych bojovala za sebe, za celou organizaci Miss Czech Republic a hlavně za naší zemi. A věřím, že bych vás nesklamala. Děkuji. Mariana Bečková, silná žena s velkým příběhem a velkým srdcem. Musím říct, že se mi líbí, jak děvčata skutečně bojují v té finálové šestce. Jsou to sebevědomé odpovědi, plné argumentů. No a zbývají stále ještě poslední dvě. Jako první z těch dvou přichází dívka s číslem 8. Omlouvám se, dívka s číslem 9. Kristýna Malířová. Kristýno, i pro tebe stejná otázka. Děkuji. Kdybych právě měla já tu možnost vyhrát Miss Czech Republic, asi bych dala přednost tím lidem, kteří potřebují pomoc. Jelikož studuji obor ergoterapie, vidím, jak některé lidé, děti potřebují pomoc, a těm bych chtěla právě pomoct. Děkuji. My děkujeme tobě za odpověď, Kristýna Malířová. No a zbývá pouze dívka s číslem 10, Karolína Siroťuková. Karolíno, není to vůbec jednoduché odpovídat jako poslední na tu stejnou otázku, ale věřím, že to zvládneš. Tak ještě jednou krásný večer. Kdybych měla tu možnost stát se novou Miss Czech Republic, tak bych se snažila být nejlepší verzí sama sebe. Také bych se snažila co nejlépe reprezentovat naší Českou republiku a hlavně naší organizaci Miss Czech Republic v co nejlepším světle. Dále bych také chtěla obohacovat společnost a vzdělávat ji stejně jako celý život sebe. Děkuji za tuto příležitost Miss Czech Republic. My děkujeme tobě, dívka číslem 10, Karolína Siroťuková. Dámy a pánové, tohle byl v podstatě poslední projev našich dívek, tohle byla poslední soutěž, poslední možnost, jak mohli ovlivnit naši porotu. V tuto chvíli už je, dá se říci, rozhodnuto, protože doslova za pár okamžiků se jedna z nich stane Miss Czech Republic pro rok 2022. Pojďme si udělat malé shrnutí. Těchto šest dívek, top 6, bojuje celkově o 5 titulů. 4 z toho jsou Grand Slamové a samozřejmě pouze jeden je ten vítězný Miss Czech Republic pro rok 2022. Chvilka napětí. Samozřejmě jedna z těch dívek vyjde úplně na prázdno, ale tak už to musí být. Pojďme na to, začneme udělovat jednotlivé tituly a jako první předáme titul Miss Intercontinental Czech Republic.
přichází Miss Intercontinental Czech Republic 2021 Veronika Šmídová. Krásný dobrý večer, Veroniko. Krásný večer všem. Tak, všichni jsme v napětí, kdo to bude, takže je to na vás. Takže novou Miss Intercontinental Czech Republic 2022 se stává dívka s číslem 10, Karolína Siruťoková. Miss Intercontinental Czech Republic získává postup na světovou soutěž Miss Intercontinental, na kterou poletí s leteckou dopravou od společnosti Veko Travel. Tříletý honorovaný pracovní kontrakt se společností Miss Factory, roční soukromou výuku anglického jazyka se společností Jipka, pamětní prsten pro vítězky od společnosti Loi a mnoho dalších hmotných cen. Dívka číslem 10, dnes třetí titul, Karolína Siroťuková, nová Miss Intercontinental Czech Republic pro rok 2022 a váš potlesk pro ní. Čtyři tituly zbývají a společně s nimi samozřejmě čtyři Grand Slamové tituly, ale také pět dívek. Jdeme dál. V tuto chvíli vyhlásíme titul Miss International Czech Republic. Přichází Miss International Czech Republic 2021 Natálie Kočendová. Dobrý večer, Natálie. Krásný večer. Úřadující Miss pro rok 2022, to tady častokrát nevidíme. Tak Natálie, kdo to bude? Novou Miss International Czech Republic 2022 se stává dívka s číslem 3 Adéla Maďaričová. Miss International Czech Republic získává postup na světovou soutěž Miss International, na kterou poletí s leteckou dopravou od společnosti Veko Travel. Tříletý honorovaný pracovní kontrakt se společností Miss Factory. Roční soukromou výuku anglického jazyka se společností Jipka. Pamětní prsten pro vítězky od společnosti Loi a mnoho dalších hmotných cen. Dámy a pánové, dívka číslem 3, Adéla Maďaričová, která se v tuto chvíli stává Miss International Czech Republic pro rok 2022. Velký potlesk pro ní. Jdeme dál. Ta cennost jednotlivých titulů neustále roste. A proto si nyní pojďme představit dívku, která získá titul Miss Grand International Czech Republic. Přivítejme Miss Grand International Czech Republic 2021 Barbora Aglerová. Dobrý večer, Barboro, i vám. Krásný dobrý večer všem. Musím říct, že vám to opravdu sluší a samozřejmě jsme také zvědaví, která z dívek to bude. No to já jsem taky zvědavá, takže se to za okamžik dozvíme. Novou Miss Grand International pro rok 2022 se stává dívka s číslem 6, Mariana Bečková. Miss Grand Czech Republic získává postup na světovou soutěž Miss Grand International, na kterou poletí s leteckou dopravou od společnosti Veko Travel. Tříletý honorovaný pracovní kontrakt se společností Miss Factory.
roční soukromou výuku anglického jazyka se společností Jipka, pamětní prsten pro vítězky od společnosti Loi a mnoho dalších hmotných cen. Dámy a pánové, Miss Grand International Czech Republic pro rok 2022, Mariana Bečková. Děkujeme moc a já ještě prozradím, že Mariana si právě tento titul přála. Ona říká, kdybych měla něco vyhrát, tak Miss Grand International, tak volala správně tam nahoru a dokázala to, takže gratulujeme. No ale pořád jsou ještě ve hře dva tituly, ale také tři dívky. A v tuto chvíli přichází speciální host z Namíbie, aby předala cenu Miss Supranational Czech Republic. Dámy a pánové, velký potlesk pro Miss Supranational 2021, Šání Kráb, která přichází v doprovodu Miss Supranational Czech Republic 2021, Angeliky Kostyšin. Dobrý večer, Angeliko, good evening. Dobrý večer. Does it work? There we go. Good evening. Dobrý večer. Do you like this show? Yes. Shanik, yes? Are we ready? Are we ready? Okay. Okay, so let's do it. Miss Supranational Czech Republic is number 9, Kristýna Molareva. Miss Supranational Czech Republic získává postup na světovou soutěž Miss Supranational, na kterou poletí s leteckou dopravou od společnosti Veko Travel. Tříletý honorovaný pracovní kontrakt se společností Miss Factory. Roční soukromou výuku anglického jazyka se společností Jipka, pamětní prsten pro vítězky od společnosti Loi a mnoho dalších hmotných cen. Dámy a pánové, dívka číslem 9, Kristýna Malířová, která se právě stala Miss Supranational Czech Republic pro rok 2022. Jo, samozřejmě rozdali jsme spoustu radosti, ale zůstávají poslední dvě dívky a pouze jedna z nich odejde s titulem Miss Czech Republic pro rok 2022 a jedna z nich odejde zákonitě zklamána, ale tak už to je. Pojďme tedy na to, jdeme předat titul Miss Czech Republic 2022. Dámy a pánové, přivítejme opět zakladatelku a prezidentku Miss Czech Republic, paní Taťánu Makarenko. Přichází Miss World 2006, Taťána Kuchařová. Přivítejme naposled ještě několik minut úřadující královnu Miss Czech Republic, Karolínu Kopíncovou. Tak, teď je tu opravdu hodně krásy, to je potřeba říct. Karolína už mluvila, Taťána Makarenko samozřejmě už také, takže to zbývá ještě teď na vás. Taťána Kuchařová. Dobrý večer. Miss World 2006. Jaké jsou ty vzpomínky a jaké bylo to králování a jak se vám líbil dnešní večer? To už je historie. Já na to vzpomínám strašně ráda, protože člověk tehdy byl odvážný v těch 18 letech a myslím, že se toho podařilo víc, než jsem vůbec kdy doufala. Takže jsem spokojená. A byl to nádherný večer, úžasná show, moc blahopřeju. Děkujeme. Samozřejmě, jak za slova vzpomínání, tak za slova chvály. No a dámy, v tuto chvíli nadešel ten moment, kdy ty, Karolíno, se vzdáš své vlády a Taťána Makarenko nám prozradí, která dívka se stane Miss Czech Republic pro rok 2022.
Miss Czech Republic 2022 se stává dívka s číslem 4, Kristýna Pišková. Miss Czech Republic získává postup na nejstarší světovou soutěž krásy Miss World, na kterou poletí s leteckou dopravou od společnosti Veko Travel. Roční bezplatné užívání bytu v luxusním komplexu Luca Living Prague od společnosti Elite Bath & Kitchen. Roční bezplatné užívání automobilu Mercedes-Benz nové třídy A ve sportovní úpravě AMG od společnosti Auta Super. Výběr hodinek dle vlastního výběru od společnosti Festina, tříletý honorovaný pracovní kontrakt se společností Miss Factory, roční soukromou výuku anglického jazyka se společností Jipka, pamětní prsten pro vítězky od společnosti Loi a mnoho dalších hmotných cen. Tak dámy a pánové, ještě jednou Miss Czech Republic pro rok 2022, Kristýna Pišková! Dámy, já vám moc krát děkuji za to, že jste předali titul Kristýně a samozřejmě tady už se rozjíždí velká show, ale my ještě předáme ty tři hlavní ceny. Předávání šeku. Za společnost Elite Bath & Kitchen věnuje vítězce roční bezplatné užívání bytu v luxusním komplexu Luca Living Prague. Šek předá Lukáš Školout, generální ředitel pro Českou a Slovenskou republiku. Dobrý večer, Lukáši. Děkujeme moc, to byl Lukáš Školout. Společnost Auta Super věnuje vítězce bezplatné užívání automobilu Mercedes-Benz nové třídy A ve sportovní úpravě AMG. Šek předá Petr Suchánek, majitel společnosti Auta Super. Kristýno, musíš to udržet, protože přichází ještě jeden šek a to je šek na hodinky Festina od českého distributora a šek předá brand manažer Imrich Masliš. Sem ještě vmáčkne. Děkujeme moc. Děkujeme moc, Imriku. Dámy a pánové, známe letošní vítězky Miss Czech Republic pro rok 2022. Toto je ta pětice, která si odnesla ty nejdůležitější tituly, včetně 4 Grand Slamových a především ještě jednou vám představuji Miss Czech Republic roku 2022, Kristýna Pišková! Byl to večer plný krásy, elegance, módy. My vám moc děkujeme za to, že jste byli jeho součástí. Loučíme se s vámi a věříme, že příští rok se opět uvidíme na tomto anebo na jiném místě při Miss Czech Republic roku 2023. Naposledy Miss Czech Republic pro rok 2022 se stává Kristýna Pišková. Krásný večer!